Bože. Ahoj, jmenuji se Jirka Lehečka, je mi 22 let, hraju tenis a jediné místo, kde mě kdy uslyšíte zpívat, bude ve sprše. My trénujeme celý rok, 11 a půl měsíce ze 12, takže my doopravdy hrajeme pořád. Hraje se mi tam dobře, celkově ty podmínky jsou tam hodně rychlý, tak se to přibližuje tomu betonu a mě tohle to sedí. Těžko se to hodnotí, každý to má asi jinak, tím, že Grand Slam je to hlavní, i skrze to, že těch akcí máme doopravdy strašně moc přes ten rok. Nechci, aby to znělo tak, že jako nemáme ty olympijské hry rádi, to rozhodně ne, ale French Open, protože to je Grand Slam. Od takových 19 let. Postupem času zjišťuju, že být profík je pořád v každém věku něco jiného. Dva roky zpátky bych řekl, že když chci být profík, tak mířím na něco, co dělám teď, ale teď, když chci říct to, že se snažím dělat věci profesionálně, tak mířím na úplně jiné věci, které mě tenkrát třeba ani nenapadly. Já fandím hokej, sleduju NHL, vždycky jsou mistrovství světa. Já fandím všem sportům, kde Česko zanechává nějakou stopu. Mě rodiče vedli ke všestrannosti, táta byl závodní plavec, takže plavat umím odmala. Myslím, že bych buď jezdil na horském kole, anebo na běžkách. S mentálním koučem jsem začal spolupracovat v 16 letech. Tam už každý detail hraje obrovskou roli a už to je skoro povinnost to mít zařazený v repertoáru. A mám rád auta, takže rád řídím. Já jsem moc neměl ve svém životě šanci ostatní skilly nějak zlepšovat. Pořád jsem všechno zlepšoval na kurtě. 7,5. 8. Já si nejsem tak zkušený, jak bych měl být v 20 letech, ale myslím si, že řídím dobře. Asi bych si zkusil, jaký je to manipulovat muže. A to všechno balím pouze na charakter. Nejde nepodlehnout. To mi moc nejde. Záleží co? Asi ráno i večer. Lovesick od Marco Damian a Viktor Šín. Já nevím, jestli to je dance move, ale mně se vždycky strašně moc líbilo, jak Usain Bolt dělal tady to. Nemám. Chtěl bys? Možná jo. Jako obecně se mi to docela líbí. Vysmátý smajlík. Láska, oddanost, obětování. Když se musím rozehrávat ve 4 lidech na kurtě, tak to jako, to jsem nepříčetný. Když jsou turné, kde se nedá dobře trénovat, D1 u Brna. Cheesecake. Můžeš ho? No, po zápase je to těžký, na to moc chuť nemám. To do sebe jsem rád, když na spůl kopeček rýže, ale třeba před zápasem na pozbuzení, tak jo, to mám rád. Je to pro oba dva ty hráče stejný, oba dva se s tím musí poprát a ti zkušenější to zvládají líp. Rychlost úderu. Když máš špatný den, dá se tomu předejít, no, takže nebudu jezdit po D1 ráno. Bageta. Ideální snídaně rozhodně nebude francouzská, to je první věc. Když už, tak tam asi nějaký ten croissant bude muset být, no. A bageta taky. Nějaký vajíčka, když zrovna teda to zrovna půjde. Ovoce, to s nima občas s francouzema boj, ale já myslím, že na olympiádě nám něco seženou. Merci. Salva? A to je tak všechno. Salva bien. Ne pas faire d'omelette sans casser des ovs? Nevím, něco s omeletou. Nějaký vajíčka asi. Bez rozbití vajec ani omeleta neudělá. Pěkný. Motivační, že jo, do Paříže. Až budeš nastupovat na kurt, bude ti to hrát v hlavě. To asi ne, ale když vyhraju olympiádu, už se nechám vytetovat. Od teďka ti to přeju třeba třikrát tolik. Tak dík. Touhle větou bych chtěl všechny diváky namotivovat k tomu, abyste všem českým sportovcům fandili na olympiádě, abyste nás podporovali, sledovali a abyste i sami se aktivně hýbali a vedli své děti ke sportu. Vila. Generální partner českého olympijského týmu. Chceš víc? Tak my to pro tebe máme. Tenhle a spoustu dalších pořadů, živých přenosů, rozhovorů i zákulisních informací najdeš na olympijskytým.cz. Nenech si je ujít.